Děkujeme za tento velmi zajímavý příspěvek, který určitě tu naši perspektivu posunul, že když hledáme alternativy, tak nemusíme vyhlížet jenom na západ nebo až někam do Latinské Ameriky, ale že někdy stačí podívat se k sousedům na sever. Takže to je určitě cenný poznatek. Můžeme v tom omezeném čase, který tady máme, asi neprodiskutujeme všechna ta témata, ale dřív, než zahájíme diskuzi, tak bych ještě chtěl přivítat paní Joannu Gvězdeckou, ředitelku Varšavské kanceláře nadace Rozy Luxemburkové, která k nám také zavítala. A nevím, jestli se chce zapojit do debaty, nebo jestli nás pozdraví, ale jsme rádi, že tady jste mezi námi. A teď otevřu debatu. Pole máme široké. Prosím. Zatím není další. Demokracie je poměrně obtížný pojem, protože do dneška vlastně v politologii nemáte úplně jasno, jestli to je ideologie nebo režim, to jakoby jen tak na okraji. A stejně tak není úplně jasné, jestli ji můžete zavádět v jakékoliv společnosti, nebo jestli je skutečně výlučně západní, a nebo jestli je tam nějaký vliv, což se ukazuje, že možná je na určitou úroveň třeba HDP na hlavu, no, prostě na určitou životní úroveň, kdy určitá ta část, nebo taková ta tvořící se střední vrstva, chce mít větší slovo a vliv na politické dění. To je třeba jedna z obav, která se objevuje v souvislosti s Čínou, jestli tedy komunistická strana Čín, jakoby jejich obav, ne mých obav, bude schopna jaksi udržet si svou moc, anebo jestli bude donucena přechodem k nějakému uvolnění. No, takže tohle jsou věci, které nejsou úplně jednoznačné. My na to nemáme jasnou odpověď. Ale víme, že demokracie je pojem nesnadný, že těch definic je celá řada. Koho to zajímá, tak teoreticky ta Dálova kniha o demokracii je takový dobrý úvod. Tak a teď k tomu, co jí chápeme. Ta demokracie, abychom mluvili přesněji, tak se jí dává řada přídavných jmen, aby se odlišilo, kterou myslíme, jestli ta zastupitelská, což je ta, ve které tedy jakoby žijeme, nebo jestli je to přímá demokracie, což je třeba téma hnutí za přímou demokracii u nás, pana Balacha a ostatních. A já osobně, když jsem hovořila o demokracii, tak jsem myslela to, co je rozšířeno poměrně v těchto hnutích, jak jste zmínil, a to je participativní demokracie. Abych to odlišila od té přímé. Já té přímé demokracii taky někdy pracovně říkám demokracie na výstupu. No, vy dostanete určitou otázku a hlasujete ano, ne, nevím, no, prostě dostanete jakoby před volbu, jestli mi rozumíte. Když to je participativní demokracie, je demokracií na vstupu, to znamená, ty otázky si kladou sami občané. Pro mě to je nástroj nejenom jaksi té vyšší demokratické formy, ale hlavně je taky nástroj zodpovědnosti. Protože, to jsem tady nezmínila, to už nebyl čas, ono také tím, že ty procesy té volby jsou poměrně komplikované a navíc jsou vzdálené a rozhoduje se někde jinde, tak mimo těch dalších negativních trendů, jedním z nich je pasivita a nezájem lidí o veřejné dění. Ve smyslu tam stejně nic neovlivním a to rozhodují ty nahoře, to rozhodují ty ve finanční, což částečně bezesporu je pravda, ale ne zcela. No, my potřebujeme tenhle ten trend zvrátit pomocí těch nástrojů, jak jsem říkala, z dola i z hora, to nepůjde jenom jedním směrem. A naučit ty občany, že ty věci veřejné jsou taky jejich zodpovědnost a že prostě musí převzít
díl zodpovědnosti za to, jak vypadá minimálně to místo, ve kterém žijí. Tady už z Polska byla zmíněna velmi ta dobrá zkušenost asi s participativními rozpočty, pokládám, což je typický nástroj občanské zodpovědnosti, ale ono jich je mnohem víc, to nemusí být jenom tenhle, i když jako by ten rozpočet je takový nejatraktivnější a zároveň poměrně efektivní nástroj, jak v tom místě něco změnit. No, takže jakoby, když hovořím já, teda myslím za sebe, o nějakých alternativách k tomu současnému, tak myslím participativní demokracii. Ale znovu podotýkám, že ty změny se musí podle mého názoru nastat na té lokální úrovni, ale ne jenom na té lokální, no, ale také, abych tak řekla. Pro mě nemůžete stavět dům od střechy, že uděláte jenom několik změn ve financování politických stran, protože když zásadním způsobem nezměníte politickou kulturu té dané země, tedy neposunete ji směrem k větší participaci, tak ať uděláte i silné změny v politickém systému, jo, ale Janeček třeba, tak se vám prostě ty hierarchie budou obnovovat. To je ten železný zákon oligarchie, ten tady platí stoprocentně. No. Jakmile tam prostě nedostanete větší účast lidí, tak ta tendence k tomu vytvářet pyramidální struktury bude velmi silná. A samozřejmě potom už je otázka, jestli budou čistě politické, nebo ekonomicko-politické, nebo dominantně ekonomické. No. Ale jakoby jedna z těch věcí, která tomuhle může efektivně bránit, je právě ta větší účast občanů, což zrovna v té České republice je jeden z největších problémů. Protože naše česká politická kultura je antiprotestní, je pasivní, je privatistická, to už od 70. let, a spousta těch rysů české politické kultury je naprosto odlišná od Polska, například Polsko je odbojnější, mnohem radikálnější, jo, to je bohužel nejsme, ale tak to. A ta česká politická kultura je dlouhodobá, to znamená, že to se nemění úplně snadno, protože spousta těch věcí se s náma prostě vleče od té Bílé hory, to jako jo, takže to je prostě dlouhodobý rys české politické kultury a my jsme si jakoby nezvykli ani za toho minulého režimu, ani za toho současného režimu, jsme si nezvykli právě ani na ty protesty, které jsou prostě normální součástí, ale ani na tu participaci, tu malou práci na té lokalitě. Už jsem mluvila dlouho, pardon. Vy ještě chcete něco? Já jsem se teda chtěl vzjet, teda se slyšel. Potom teda, ale se odpírá docela zajímá otázka, když my slyšíme participativnost, tak vlastně se tím otevírá možnost ušetřit nějaký teda veřejný prostředky v tom smyslu, že ty občany dostanou přesněji to, co chtějí. Takže vlastně ta jejich hodnota jakoby se zvýší, nebo získají nějakou hodnotu. A teďka právě je otázka, jestli zvýšením té participativnosti se ta hodnota neutratí vlastně těma zvýšenýma nákladem na rozbudování. Já to nemyslím jako kritiku na vás, jenom spíš, jestli bych měl přeformovat jako otázku, jak mě napadá, jak udělat nějakým způsobem analýzu, nakolik by bylo efektivní rozšířit tu participativnost rozhodování, aby jsme potom vlastně neutratili nic než kolik budeme potenciálně získat. Já to vezmu velmi stručně. Já jsem zmínila ten participativní rozpočet. Jedna z nejlepších participativních technik jiná. Se jmenuje skandinávská metoda přípravy podkladů, což zní hrozně a zní to nudně, ale je to jedna z nejdůležitějších věcí pro rozhodování. To je princip, když nějaké prostě veřejné místo, ministerstvo rozhoduje o nějaké politice, tak to je naprosto otevřený proces, kam je pozván každý, kdo k tomu chce něco říct. Tam to připadá jako úplně mimo, že? U nás se většina věcí připravuje po tajmu někde v ústraní a pak se to schvaluje někdy ve dvě ráno v poslanecký sněmovně. Máte pravdu v tom, že je to proces, který trvá dlouho. To rozhodně ano, demokracie je dlouhá. Prostě. Trvá to dlouho, ale má to jednu obrovskou výhodu. Za prvé, přináší to do té společnosti sociální smír, protože nemůžete uspokojit každého aktéra, to nejde, ale vy každého minimálně vyslyšíte a on ví, že jeho hlas v tom jednání bude slyšen. To je jedna věc. Druhá věc je, že ta rozhodnutí mají trvalou platnost. To znamená, že když se něco společensky dohodne, ty zásadní věci, tak
potom není tendence to velmi rychle měnit. A to je přesně problém České republiky, že jdeme z extrému do extrému. Jedna věc se zavede, státní maturity, stojí to obrovský množství peněz, pak se to zase zruší, pak se to zase zavede. A tyhle ty rychlé změny, naprosto nekoncepční, chaotický, to je to mnohem dražší, stokrát dražší, než kdybyste to dělali tou participativní metodou, kterou by to trvalo pravda dlouho, ale potom máte šanci, že ta věc dlouhodobě uspěje. Jo? Takže ano, trvá to déle, není to snadný se to naučit, ale upřímně řečeno, mě mimo nějakých extrémních situací války nebo čo nenapadá lepší metoda, jak řídit a rozhodovat v současné společnosti. Demokracją generalnie jest problem, bo ona może być też używana do kontrolowania oddolnych ruchów społecznych, jeżeli mówi się o demokracji przedstawicielskiej. Z demokracji jest taki problem, że może być użyta i pro kontrolu tych oddolnych społeczeńskich hnutí, zwłaszcza gdy mówimy o zastupitelskiej demokracji. Czasami w Polsce zdarza się słyszeć, zwłaszcza jak jest się w Gdańsku, że demokracja polega na tym, że raz na 4 lata idziemy do wyborów i jak komuś coś się nie podoba, to niech sobie wystawi społeczny komitet i wystartuje z wyborach. Jak będzie miał poparcie, to wejdzie i będzie współrządzić. W Gdańsku bardzo często słyszałam, że demokracja spoczywa w tym, że jedno za 4 roki są wolby. A gdy się nikomu nic nie lubi, tak się może pokusić vytvořit hnutí, nezávislé hnutí. Pokud to udělá správným způsobem, tak může získat nějaké hlasy a může se podílet na samosprávě. Ale to v Gdańsku. V jiných městech je velmi silná tendencia, aby mluvit zarówno úředníkům, jak i radným, že oni pracují dla nás, jsou opłacani z našich podatków, więc jeżeli źle wykonują swoją pracę, to będą kontrolowani i są kontrolowani. Takže to byl příklad Gdaňska. A v jiných městech velmi často říká se, jak vedení města, tak zastupitelům, že byli zvoleni občany. Byli zvoleni občany proto, aby vykonávali službu pro občany a mají to dělat tím způsobem, pro který byli zvoleni. Pokud to takhle jako vykonávat nebudou, tak budou kontrolováni a nakonec přijde zúčtování. Więc jest bardzo silne ciążenie do tego, żeby twierdzić, że im bardziej coś jest demokracją przedstawicielską, tym bardziej jest to demokracja. Czyli istnieje taka współzależność, że czym więcej jest proces zgodny z zastupitelską demokracją, tym więcej jest demokratyczny. Dobrá, nějaké další dotazy, připomínky? Pokud není nikdo jiný, aby jsme dali možnost dalším, nevidím, takže máte ještě šanci. Já teda ještě další takhle silné téma bylo vlastně zapojení finančních trhů a toho globálního kapitálu vzhledem k tomu, že státy musí si půjčovat na svůj provoz a na svoje investice. A mě tam napadá jedna taková otázka, jestli vlastně tady to není taková cena, kterou platíme za to, že vlastně naše životní úroveň je asi vyšší, než by jiným způsobem byla. Protože ty státy vlastně tím, že tvoří velmi podstatnou část investic, tím, že si musí půjčovat, tak vlastně neustále hání peníze do té ekonomiky a ty peníze té ekonomice nějakým způsobem samozřejmě proudí. Ono se tomu říká spotřeba, ale tak když se postaví a nějaké silnice, tak jsou vyplacené mzdy a podobně, že? A ty potom cirkulují tou ekonomikou a celkově teda v té ekonomice jsou hodnoty navíc. Ale zase na druhou stranu je tam ten předpoklad, že se dostává ten stát do těch sítí, těch finančních skupin. Že my sice tady teďka naše životní úroveň poměrně rychle zvedala, ale my jsme zastupní, protože to možná kupujeme tím, že se dostaneme do předmětší vlastně. Jeżeli chodzi o drogi i o jako miejsce pracy, tak znaczy, mamy taką debatę, jak się rozmawiamy o polityce mieszkaniowej, że pojawia się pytanie,
Dlaczego zasadne wydaje się branie kredytów na budowanie dróg i autostrad, a zupełnie nie wydaje się zasadne na budowanie mieszkań komunalnych? Przecież to też jest obszar gospodarki i to taki, który może służyć i zapewniać potrzeby, które są ważniejsze niż przejechanie samochodem z jednego miasta do drugiego. Vy jste uvedl jako příklad cesty, infrastrukturní investice, ale my velmi často v naší debatě řešíme, proč se spoustě lidem zdá, že investování do dálniční nebo silniční sítě je tak vhodné a neinvestuje se tolik ve veřejných prostředků, například do toho bytového fondu. Přece to je také práce, jsou to také pracovní místa. Uhodil hřebík na hlavičku, protože dluh, téma je oblíbené téma. Z hlediska makroekonomického času. Nemáme moc času, tak já to vezmu hodně rychle. Dluh bude v letním semestru, pokud jsem se správně dívala. Nevím, já si myslím, že tady je jedna věc. Myslím, že zaměňujete příčinu a následek trošku. Jo, já si nemyslím, že státy se zadlužují primárně z toho, že by nějak masivně investovali. Rozhodně ne v posledních 30 letech, kdy ten dluh začíná skutečně kynout ve všech těch zemích západních, ať to je Japonsko, USA nebo západní Evropa. Ty státy se zadlužují primárně z toho důvodu, že za A nejsou už schopny vybírat daně. A to je právě tím, že ti aktéři, které jsem zmiňovala, jsou schopni si vytvořit tu parazitickou infrastrukturu. Daňový ráje. Vemte si takovou Google, že jo, co prohlásil, nebo Microsoft, nebo co to bylo. Jo, v Británii jsme pyšní na to, že neplatíme daně. To je ten pravý kapitalismus. To je přesně ono. Jo, to je přesně ono. Můžou utéct, jak jsem říkala. Nemají odpovědnost, nemají vázanost místu. Můžou utéct. Vnitrofiremní ceny, daňová optimalizace. To jsou strašně silný nástroje, které skutečně vedou k tomu, že většina nadnárodních firm tohoto typu neplatí vůbec žádný daně. A to je nutně pro ten stát obrovská zátěž. A tím pádem, když chce udržet vůbec nějakou úroveň financování, tak se dostává do značných problémů. Samozřejmě, že jsou různý typy, to bych tady mluvila dlouho. Máte samozřejmě státy, které jsou strašně postiženy militaristickými výdajmi, typicky Spojené státy, obrovský břemeno. Máte státy, které se dostaly do zadlužení ne kvůli veřejnému sektoru, třeba špatnému nastavení daňového mixu, ale kvůli tomu, že převzali dluhy za soukromý sektor, za banky, typicky Španělsko a Irsko. Kdybych vám v roce 99 ukázala tabulku nejméně zadlužených zemí v eurozóně nebo v EU tehdy, tak by Španělsko a Irsko byly prostě absolutní špička. A bylo by to Německo, kdo by byl problém. Dneska je to obráceně, protože Španělsko a především Irové převzali dluhy svého bankovního sektoru. Kdy ty dluhy vznikaly velmi, velmi různými způsoby. A opravdu to není tím, že by jako státy prováděly nějak masivní investice. Vy jste řekl, že si tam něco kupujeme tím dluhem. Dluhem si západní civilizace kupuje čas. Dluh pro ní symbolizuje, a nejenom veřejný dluh, jakýkoliv dluh. I soukromý, to je úplně jedno. Si kupuje čas k tomu, aby neprovedla zásadní strukturální změny. A myslím, že podrobněji se o tom budeme mluvit v létě nebo na jaře, abych udělala reklamu i dalšímu cyklu. Prostřednictvím výkonu, měřitelného výkonu nějakým způsobem.
A pokud vlastně převládne ten způsob myšlení, tak získává, vlastně tady nastává ta otázka, z čeho se má ta politika legitimovat, když jediná měřitelnost nebo základní hodnota zůstává ta měřitelnost a ta efektivita, a potom se dostáváme vlastně k tomu, že už zůstává opravdu jenom ta konkurenceschopnost a na základě čeho by měli jinýho být teda ty politici hodnocení, než na základě toho, aby všechno bylo co nejefektivnější. A potom se nemůžeme divit, že vlastně se ta politika stala v podstatě jenom určitým podvoborem té ekonomiky. A tohle je ta situace, ve které dneska jsme. A tady myslím, že je dobrý si položit tu otázku, na základě čeho vlastně má ta politika získat tu svou legitimitu zase na zpátek. Protože v tomhle tom i zleva, i zprava neexistuje nějaký jednotlivé hledisko a nad tímhle tím jsme se možná mohli zamýšlet. Velmi stručně. Tím 70. letům, já jsem tak něco k tomu napsala v mojí knížce, těm 70. letům, proč tomu došlo. Já se přiznám, že v tomhle ohledu budu se držet trošku víc toho marxismu, to znamená jako to myšlení hezký, ale mě vždycky zajímá, co se děje v té ekonomice a v technologiích, tam je ten základ a od toho se pak odvíjí ideologie, myšlení a další věci. A to znamená, že v těch 70. letech se něco děje s tou ekonomikou a s technologiema a děje se to, že se dokončí to poválečná obnova. Prostě ta ekonomika dojede jakoby na ten typ růstu, na který byla zvyklá. A teď jako co? Ta ekonomika je nasycená, co budete dělat dál? A zároveň v tomto období nastupují ty pracovně úsporné technologie. To je ten základ problému, který neřešíme jako západní civilizace už těch 40 let. Pracovně úsporné technologie, které pak vyvolávají tu ideologickou změnu, které dneska říkáme neoliberalismus. A s tím související věci, jako je důraz na absolutní racionalitu, homoekonomiku, směření, konkurenceschopnost, efektivita jako jediné kritérium. Jo, to máte úplnou pravdu, a jinak tu vaši otázku do debaty, myslím, že by byla hodně dobrá, ale asi by to chtělo opravdu speciální seminář, na základě čeho obnovit legitimitu. A bych řekl, že první krok je začít si uvědomovat, v čem to žiju a říkat tomu pravdivými jmény, to znamená nazývat věci tak, jak skutečně jsou. Říct, že konkurenceschopnost není nic jiného než závod ke dnu, například, jo? Prostě odhalovat ty pojmy. To je první krok tomu, jak můžu získat legitimitu, jako politická strana třeba. Zmínila situaci v českých zemích, kdy ty lidi na rozdíl od Polska se chovají zcela odlišně a dokonce ještě uvedla po úvahu, že odbíjí hory, což je uvám jenom metafora, takhle dlouhý vědomí nemáme. Ale já jenom bych chtěl říct, že ta situace na rozdíl od toho Polska je zcela odlišná. V tom Polsku existuje něco jako veřejný intelektuál, který je intelektuálem kriticky myslícím. Uvědomuje si, že v tom roce 89 tady ta skupina intelektuálů, která nastoupí, nejsou přeci intelektuálové, kteří by dostali svému kritického myšlení, ale jsou je to kompradorská buržoázie. Počínaje Havlem a konče ze začátku tím Václavem Bělohradským, který přistoupí na to, co se tady celou tu dobu odehrává. Takže ten obyčejný člověk nemá nikoho, kdo by k němu promluvil a kdo by mohl mít jeho mluvčí. Všechny politické strany, které tady jsou strany, které přijímají neoliberální ideologii. Média neovládá nikdo jiný než to. Já bych, jo, když se tak na to pokladím, ale tady ta sociální demokracie je neoliberální.
Takže ta situace je odlišná. I ta katolická církev je církví, která přikivuje neutrální dohodu. Což se v tom Polsku neodohrává. To Polsko je v podstatě daleko dynamičtější, než český země. Média jsou všechna, řekněte mi, který noviny se dají přijímat v gazete Vyborů. Já nevím. Takže ten obyčejný člověk, český obyčejný člověk je rezignovaný, protože nikdo mu neposlouchá. To, že myslím intelektuálové o tom uprávíme, to je celé důležité. To nebyla otázka. Ja bym tak nie przeceniała tych naszych elit intelektualnych, które przejęły władzę, bo rzeczywiście były wolnościowe i tak dalej, tylko problem polega na tym, że Gazeta Wyborcza, która była motorem zmian, jest teraz neoliberalną korporacją, która zwalnia swoich pracowników, jak przychodzi czas wieku emerytalnego, żeby potem ich zatrudnić na umowę o dzieło i bardzo silnie lansuje neoliberalny model gospodarki, tak samo z partiami politycznymi. W Polsce nie ma żadnej partii politycznej, która byłaby naprawdę lewicowa. Ja bych tolik nepřeceňovala ten vliv intelektuálů v Polsku na veřejnou debatu nebo na ten směr politiky, ani vliv médií jako Gazeta Wyborcza. Gazeta Wyborcza, která vznikla z toho společenského, jako médium společenského hnutí, v současné době je typickou korporací, která třeba propouští pracovníky, kteří jsou před důchodovém věku a pak je zaměstná pouze na nějakou smlouvu o dílu nebo smlouvu o pracovní činnosti, aby za ně ta korporace nemusela platit sociální a zdravotní pojištění. Jeżeli jakaś idzie zmiana, to idzie od pokolenia, które nie pamięta komunizmu. Tak? Znaczy moje pokolenie, czyli jestem rocznik 84, to jest ostatnie, które ma powidoki jeszcze z komunizmu, a osoby, które mają teraz po 20-20 parę lat, wiedzą, że obecna rzeczywistość rynkowa nic nie mają do zaoferowania. A Gazeta Wyborcza, jeszcze dopowiem, Gazeta Wyborcza jest w postaci klasyczne medium, które jakimś sposobem prosazuje neoliberalne ideologii a w podstacie w całym tym politycznym spektrum není žádná politická strana, která by taky pozvala cokoliv jiného. Změna je možná změna vězí v generační proměně. Tu změnu může přinést generace, která již se nepamatuje komunismus. Kolegyně je ročník 84, takže má ještě nějaké letmé vzpomínky z toho komunismu, ale lidé, kterým je teď současně jako lehce nad 20, žijou úplně jiným způsobem a úplně jinak vnímají svět a nevěří tomu tržnímu hospodářství. Myslím, že je to velké pokušení vždycky vidět tu situaci jinde, jako že jsou na tom líp, asi jsou, ale já zase teďka dostávám dotazy, jak se to povedlo, že u nás ta levice prostě tak úžasně vyhrála ty volby. A když pak jako vysvětlují, co je to za levici, tak to vypadá jinak. Že? Takže ta analýza musí být asi vždycky konkrétní, ale ta debata dnešní ukázala, jak vlastně ty konkrétní otázky, jednak ty dopady, ale jednak i ty alternativy, jak to nakonec vede k tomu, že si klademe úplně zásadní otázky, co je to demokracie, jak vypadá, a v podstatě se ptáme, co je to člověk a jak vypadá, je to účel nebo je subjektem svého života, svých dějin. Asi není sporu o tom, jak to chápeme my tady, ale jde o to, jak z toho udělat to poselství, které osloví tím, že bude pravdivé, že bude mít tu jasnou pozici, že budeme lidé, kteří za to ručí i s tím, co dělají a jak žijí. A pak myslím, že je šance na změnu. Ještě ti dám reakci. No, to zní tak krásně, ale takže můžeme připomenout dva ty výroky, tak Gramsci říká, pravda je ruční, že? A někde se píše, že
na počátku bylo slovo, tedy pravdivé, že? Tak to zkoušíme pořád říkat, co je pravda. Zkoušíme to. Budeme to zkoušet i dál, protože budeme pokračovat v Pražské škole alternativ od února příštího roku. Ten leden si zase necháme na to, aby jsme ten další semestr připravili, ale počítejte s tím, že zase od února každý pondělek se tady budeme scházet. Jinak pokud máme vaše adresy, tak dostanete určitě pozvánku. Pokud jste se nám nezapsali ještě do listiny účastníků, tak prosím ještě učiňte. A chtěl bych vás také ještě pozvat na představení divadelní, které bude následovat a bude vlastně úzce souviset s těmi věcmi, o kterých se bavíme, protože je to kus, kdy budou lidé bez domova sdílet vlastně svoji existenci, jak se jim žije bez domova. Bude to tady od 8 hodin, proto teď už skončíme, aby se to dalo připravit, ale samozřejmě můžete i vedle se ještě také mezi tím občerstvit. Přeji vám všem hezké Vánoce, díky za to, že svou účastí a svým myšlením pomáháte našemu společnému dílu a těším se na shledanou.